A vyspu jsme si tady představovali už hodněkrát, myslím, že tady byla i v nějakým hromadným videu ve srovnání s dalšíma radkama, protože si myslím, že klidně můžeme tohle nůž mezi radky zařadit. Minimálně tím, že je navrhoval stejný pan Rendl. Že tohle je olivově zelená a celočerněná verze. O tom černění, nečernění často se lidi ptají, jestli se to poškrábe, jestli to na tom budou rejpance vědět, samozřejmě, že budou. Hlavně si je způsobíte broušením, protože tam, když vám ujede brousek, tak to je nenapravitelný. A je to designově zajímavý a mě to nikdy nelákalo, teda to černění. Opravdě řečeno, mě to dokonce subjektivně působí, že ta čepel je jakoby tlustší a méně pronikavá a řezivá. Je to jenom teorie, protože opravdu jenom subjektivně, protože to, ta vrstvička je hodně tenoučká a neměla by být vlih. U těchto těch nerezových nožů, u těch uhlíkovkových typu, já nevím, Ontario Ranger, tak tam opravdu ta vrstva už je tak tlustá, že poznáte, pokud jí sundáte, že je to znát i na tloušťce čepele. A zase je to opravdu v řádu setin milimetru, takže jde spíš o subjektivní pocit, než o nějaký handicap na reálném základě. A vyspa, skvělý velký EDCčko. Padne to kdykoliv i vemu do ruky, protože se na tom nic nemění. A to je taky důležitý, je na trhu možná už rok. Můj názor se na tenhle nůž nijak nezměnil. Pořád velký plus.